Bylo to pro mě překvapení, když se mi ozval telefon s tím, jestli přijmu pozvánku. Myslím, že jsem se dlouho nerozmýšlel a v podstatě v zápětí jsem rád souhlasil, protože věřím tomu, že práce, kterou dělám, může lidi zaujmout a že by to mohlo být pro diváky zajímavé. Proto jsem nabídku přijal. Tak to je pro mě velká neznámá. Jsem z toho samozřejmě dostatečně nervózní, protože jak jsem měl možnost sledovat jeho otázky, tak jsou to otázky opravdu šité na tělo a já jenom teda pevně věřím, že moje návštěva zde bude prezentovat moji práci a ne moji osobu, takže si věřím tomu, že to dobře dopadne. Tak o tom jsem nepřemýšlel, víceméně bych si to asi ani neodvážil, nechám to v jeho režii, uvidíme, jak se situace vyvine. Určitě se těším, určitě to je pro mě velká výzva, velké očekávání a samozřejmě určitá tréma a nervozita je taky na místě.